Takže čau lidi, vítejte u pátého dílu a jo, jsme zase v Portál dvojce a jo, jdeme pokračovat tam, kde jsme ve čtvrtém dílu zůstali. A budu moc rád, když dáte like, odběr a vážně bych chtěl zkusit tento kanál oživit, takže prosím, aspoň pro ten algoritmus. OK, máme nový mosty. Dobře. Neříkej to, co si myslím. Je to to, co si myslím. Tohle to bylo jednoduchý. To půjde, to jsem si 100% jistý. Takže takhle sem dolů, si dáme oranžovou. Skočíme sem. A teď se... Tak? Ty vole. Ono to půjde. No to určitě půjde. Možná já jsem blbej, ale to je jedno. A to půjde. Kdybych nebyl aspoň až tak moc blbej. Dobře. Už to nebudu trolit. Slibuju. Takže. Takhle dolů, co to dá? Teď hela hop. Tak. No. Já věděl, že to dám. Vymrdky, já mám to. Mám to. Aha. Nice. Ale hop. A hop. Pistolet. Nice. Já jsem se chtěl screenshotnout, kurva. Tak počkat. Já chci screenshot. To se mi líbí. Tak. Hop. Je vlastně takhle. A teď takhle screenshot. Sorry, že jsem toto, ale tohle se je fakt dobrý level. Byl jsem dostal i achievement. Mosty něco. Ne. Teď mě bude někam vést, já nevím, jestli to bude další level nebo to. Nebo na další level. To budeme dělat jenom takhle její úkoly, to tam nebude třeba něco dalšího? Já jsem se to jako nespojiloval, já vůbec netuším, co tu bude. Au. Ona mi zase odvezla kámoša. Okay. Jasný. Okay, I don't... Dobře. Tady bude problém. Já jak mám dát ten portál, však já tam nevidím. Víktiva.
Já vím, já chápu, že potřebuji toto, ale tady je problém, že já se nedostanu tam. Já to musím udělat přes portál. Dobře. Tam potřebuji hodit ten oranžový asi. Kámo, tohle je hodně zapeklitý. Dobrý. Bychom měli toto. Teď takhle. Ano. No. Ha. Ne. Moje kocka. Ty vole. Potem. Ha, já věděl, že to vyřeším. I'm genius. Počkej, a budu ještě věcí. Ne! Ho! I'm genius! Ho! Dík. Ok, dík. Jednička ve zvězdičkou, nice. Ok, čem. Její. Ty mosty se mi líbí, to jo. Mně se líbí to bam, ten, ta věc na bouncení, nebo na toto. A ty mosty se mi strašně líbí. Kámo, tady je zase ten level s těma turecama. OK. Dobře. Počkej to. A. Jík. A. Nebyle. Turetky. Jo, aha. OK. Jo, tady to bude. Haha. Tady máš kostku, debile. Dobře. Možná jsem to trochu, no, posral, nevadí. Nic. Tohle to si uděláme v 6. dílu. Takže díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se mě dále a zatím bye bye.